To jsem se krásně prospal, sice na lodi, ale to je jedno. No, dneska je, kolikátýho, jo, 25.5.2016, takže bychom možná měli vyrážet už dneska, vlastně vyrážíme na tu cestu. Ale nevím, kde je ten lodník, nebo já nevím, jak se říká těm řidičům, co řídou loď. Čekám, až mi donese nějaký ty informace, zatím se tady sednu na postel. Dobrý den, pane. Dobrý den. Za 5 minut vyrážíme a na místo určení dojedeme za 2,5 hodiny. Dobře, děkuji za informaci. A co tady mám zatím dělat? No, můžete si tady dát nějaké jídla, co tady máte a měli byste tady v truhle mít nějaký mobil. Tak Dobře. zatím nashledanou. OK, naschle. Mobil? Žádný tam není. To je jedno. Možná, že bych se šel podívat. Ne, nepůjdu nahoru. Teď je dole, teď v podpalu je krásně. No, tak sednu se tady zatím na postel. Ach jo, to bude cesta na dlouho. Bože, ach jo. Flappy Bird. Kurva, zemřel! No, sračka! Nebudu to hrát, vole. Nebudu to hrát. Jdu si zahrát něco jiného. Ne, ten můj mobil mě zapadá daleko, že na něj nedošáhnu. No to je jedno, koupím si novej. No, tak co tak ještě dlouho budeme dělat? Vezmu si něco na jídlo. Dobrý den, pane, za chvíli tam budeme. Dobře, děkuji za informaci. Ach jo. Jak to ten mobil? Sakryš. Ach jo. Doufám, že se nestane žádná tragédie. Ne? Docela rád už by jsem fakt někam se dostal bez toho, co to sakra? Co to stalo, sakra? Co to? Já mám jak se mě v ruce vzala kost? Fuj. Ne, nechci. Naše loď? Co se sakra? Tam je hlava. Hej, seš v pořádku? Tak asi ne. Fuj, tam je kost. Budu se tady někde porozlínout kolem, tak trošku se tady podívat, jestli někde něco není. Hele, tam je to nějaký moc celý. Počkat, vlastně tam byla ta truhla s těma věcma. Možná se můžu kouknout, co v ní je. Hele, dalekohled, no vezmu si všechno. Ten dalekohled by se mi možná mohl hodit. Počkat, to je vlastně taková ta čepička, s takovým tím, že si můžu náhnout ten dalekohled dolů. Tak to je šikovný. Fuj, tu kost fakt nechci. Tak, nasadím si. Tak, ano, mám, super. Tak. Takže teďka si kouknu, co je tamto. Vypadá to stejně jak furt moc zarostlý. Půjdu se tam podívat, jdu asi sám. Tak. Ten baťoch mám těžký z těch věcí, pane bože. Doufám, že tam nikdo není. Hele, teď je nějaký oheň. Tak, zkusím ještě. Jo, je tam nějaká díra. Tady je teda nějaký ohniště. Tak, vlezu tam po těch liánách. Hej, taková skládka dřeva. Oblečení. To se mě možná bude hodit. Ale nechám tady k tou helmu. Zapalovač. Tak, vezmu ty tady tak on celý ten. Jídlo. Tam někdo je. Radši se budu snažit nějak to a budu sledovat, jestli je to jeho úkryt nebo ne. Běž někam dozadu, tam dál. Ne, jde zpátky. Kde je? Já ho ztratil. To není zrovna moc nejlepší. Ale určitě možná bude někde tady v poblíž. Zkusím se ho zablížit dalekohledem, pokud se k němu nějak... tak. Jo. Tak, super. Tamhle. Jo, šel do toho bunkru.
Obeču se na sebe to výzbroj. Ale nějak moc potichu. To bylo docela afo. Pojď sem, vole! Pojď sem, vole! Pojď sem! Ne, nech mě! Pojď sem, vole! Co se to stalo? Kde je ten bezdomovec, nebo kdo to je? Moje noha. Jdu si zapálit ohníček. Tak, by pořádně pálilo. A kdyby tady byli mý kamarádi, tak by mi záviděli. Že jo? No, to bude krásně hořet. Pak si tě hezky uvaříme. Co to, pane bože, říká? Svině jedna. Tady budeš zdrhat a Přijdu si takový lehčí. budeš mi tady krást věci. Se přijdu takový lehčí. Ale to já si nenechám. On ze mě sundal tu výzbroj. No, tak doufám, že tam bude přikládat ještě dlouho. Pokusím se o ně. No, máte krásný oheň. Jak jsem utekl? Tak mu to tady zapálíme. Ať mu to tady pár rozhodí. Nemůžu moc utíkat, snad. Si to nějak nevšimne moc. Proč je tam takové světlo? Proč? Hej, ty jsi zase tady! Jsem! Ty jsi tady? Už jsem zase tady. Tak teď. Co tady děláš? No, já nevím. Já jsem jel na výpravu na té lodi a stala se nám nehoda, že řidič zemřel. A tam ta loď, která tam je, tak ta je moje. A my jsme a já jsem tady na tomhle ostrově ztroskotal. A kdy odpluješ? No, nevím. Až budu mít opravenou loď a všechno připravené na odplutí. Aha, tak to bych ti měl asi pomoct. Možná bys mohl, no. Aby jsme mohli odplout oba. A jak dlouho seš? Já jsem tady 3 měsíce. Aha, a proč máš tady 2 postele? Protože tady byl kamarád, který umřel při výpravě. A jaká to byla výprava? Proti komu nebo čemu nebo tak? To byla výprava na poušť a on tam spadl do jedné díry a tam se udusil pískem. Aha. A jako tam je nějaká laboratoř, kterou byste chtěli prohledat? No jako bylo tam... Nebo takového něco, jakože podobného? Bylo tam nějaká díra, ale tam jsem radši už nešel. Jo. Radši jsem šel sem. Jo, dobře. Okay. Dobrá. Tak já schovám luk. Dobře. No, tak když jsme se takhle poznali, tak bychom možná mohli vyrazit do té pouště. Mohli. OK, tak prospíme se a zítra vyrazíme. Dobře. Tak co, už se blížíme? No, už tam budeme. Za chvíli. Ale Dobře. teď nějak Takže jdeme nevím. teda tím tou cestou. No, Dobře. přišli jsme od tama. No, jdeme asi tak už hodinu. Já už mám špatnou paměť. Já už ani nevím, odkud jsme šli. Jenom doufám, že teda najdou tu díru. Jsou tady koněm. Hej, Možná bychom si je pak mohli ochočit. To se to- Aha, to... si vzpomínám. Tohle je ta díra. Počkej, já mám furt takový ten dalekohled. Jo, je tam hodně krve a... Lepka? To nepoznám z téhle strany. To bude asi lepka. Ano, to je lepka. Dobře. Tak jdeme dál. Je to tady někde blízko, ne? Ano, je to hned tady vepředu, myslím. Aha, jo, tady. Dobře. A jsme tady. Dobře. A jsme tady. Krásné blízko. Hej, tady je nějaká taková malinká mapka. To jsi nemusel ničit. Co nevadí. Tento blok značí město. Ostrov, kde se nacházíš. Hele, počkat. Pomalou lodí je to dvakrát více asi cesty, takže 5 hodin. Cesta mezi těmihle ostrovy je 2 hodiny 30 minut asi rychlou lodí. Já jsem měl rychlou a takhle mi to trvalo, no a přesně 14 minut myslím, že zrovna jsem. Tyjo,
Hele, V cestě mezi těmehly, já, to nepsal asi moc chytrej pán To je nebo jedno. paní. to je něco to. To je prázdný. Hele, v té truhle je nějaký vzkaz, tak ho můžeš přečíst. Já teďka Dobře, číst nechci. laboratorní pokus. Tenhle ostrov je prokletý kvůli naší látce, kterou jsme vyrobili, ale zjistili jsme, že cesta mezi ostrovem a městem je 2,5 hodiny s rychlou lodí, ale my máme pomalou, takže budeme plout odsud 5 hodin. To je všechno. Aha. Možná by se mohli jít po cestě těch laboratorníků. Mohli. Tak já tu knížku radši sebou vezmu. Nemáš nějakou sekeru tam na půjčení? Mám. U sebe. Super. Jo, Tak u sebe. tak já bych si ho teda půjčil a ty půjdeš zatím spát, jo, pojď teda tím směrem, vím, odkud jsme přišli. Tak jo. Takže já tam vykopu nějaký to dřevo z té lodě, jak se teda ztroskotala a pak si dáme výměnu a něco tam taky. A pak tam půjdeš něco někde najít nějaký věci, aby se prostě dobře plula. Jo. Tak jsme teda u té lodi, no. No. Teda tvůj dom je teda tam a ten barák, takže můžeš teda zatím jít a teď něco teda natěžím z té lodě. Dobře. Tak, jde se do toho. Tak, já bych se teda do toho pustil. Tak. Toto budeme taky potřebovat na stožár. Tak možná bych pak vzal nějaký ty truhle a tak. Tak schody budeme potřebovat, to vím. A pak možná nějakou cedulku. Dřevo. Teď je voda. Truhly. Na nějaký věci. Postele. Na cestu pak budeme potřebovat. Torčky budeme potřebovat. Tak já jdu teda kopat dál. Tak. Dobře, myslím, že na nějakou tu menší loďku by to mohlo stačit. Jo, tak já se odpočinu, docela mě bolí ruka. Já jsem natěšil dřevo, který jsem nakonec dal do ohně. Jo, super. Já teda půjdu spát, tak protože jo. už jsem docela unavený. Dobrou. Pane bože, to já jsem tak unavený. Tak trošku přiložím a jdu něco natěžit. Sakra. To by mohlo na chvíli stačit. Sakra. Dobře. Dobře, tak jdu na další. Chtělo by to... výborně, jídlo. Kravičky, ovečky. Mňam. Dobrá, mám vlnu. Chtělo by to ještě houby, výborně. Uděláme polívku. Tak. Mám polívku. Vlna nevím, na co nám bude, ale... No, dám ji sem zatím. Tak. Jsem hodil vedle. Jdu jo pékat. Ještě houbičky. Sopečil. Budu čekat. A jak se to neopíká? Tam dám trošku blíž. Sakra! Ne! Pomoc! Ne! Dobrý. To bylo ofous, mám jsem uhořel.
Tak, asi to tam hodím celý. Jíst to asi nebudu. A tu vlnu, tu si vezmu. Dám ji před vchod. Sem na cestu. To byl blbý nápad. Ty liány dorostou. Au. Tak, já tu vlnu stejně nepotřebuju. Tak. A. Sem hodím sekeru. Pomoc! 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 Proč tam furt chodím? Pomoc! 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 Do prčic! Možná bych mohl jít něco z té lodě vzít. Tak jdu. Sakra, spadl jsem do vody. Pomoc! Dobré. Jdu. Kde ta loď vlastně byla? Dobré. Výborně, tady je. Tak tady vezmu plot. Dřevo. Postavíme asi úplně novou. No. Ten obraz se nám bude hodit. Ten bude pěkný. Co je tady? Věci. To vezmu. Věci na přežití. Tak ty už asi tam ten typek vzal. No, tady jsou pochodně. Ty taky vezmu. No, radši tady chvilku ještě nechám. Tady celkem tma. Tak, bylo tady něco? Nebylo, dobrý. To bylo těžký. Tak, jdu radši sem. Fuj, tak tam nepůjdu. Co jo, furt je noc, tak na to mám ještě čas. Fuj, zaschlá krev. Fuj. A hlava, fuj, do vody s tím. Fuj. No, tady jsou nějaké páčky, ty by se mi hodily, ale ty tlačítka radši nechám být. Tak. Respektive to tlačítko. Tak, to rozbiju to sklo, to mi tady nebude překážet jenom. No, radši to tlačítko vezmu. Tak. No, tak jo, ty jsi tady. Super, takže hodně nějaký to dřevo. Věci už jsem se tam odložil. Dobře. Nějaký to dřevo. Děkuju. Tohle jsem z toho všechno vytěžil. Dobře, to se mi bude 100% hodit. Nevím, kde jsem vzal ten žebřík. No, ten radši dám se. Stojíme teda něco jako vor. Mohli bychom. A nemáš nějaký tyčky nebo tak? Jo, mám plot. Tady. Dobře, tak. Ohraničení. Dobře, tak mě ho pojď. OK. No, čekám, děkuji. Nějak moc tam bylo, ne? Taky jsem se divil. Tak prosím, to je takový velký stožár. Jedu asi vzít ty postele. Dobře. Tak, super. Je to teda zničený.
Počkej, takhle můžeme to takhle ohraničit. Vlastně stož. Ne, to bude zbytečný. Vezmu i ty truhly s věcma. Dobře, A i kaktus. ok. To bude památka. Tak. To bude ještě na dlouho. Tak, vod by byl postavený, trvalo nám to asi tak 2 hodiny. Tady už jsem postavil nějaké to zaopření, aby nám nevodil prostě a nezbořil tady. Jo, dobrý nápad. A zničil by se. No, Postele. vím, že ty ses mě ptal, k čemu je tady tohle. No. To tady takhle natočíš a v podstatě jako tam zatočíš podle toho, jaký bude vítr. Aha, Jak tam bude takže vítr. když to zatočíš doleva, tak to pojede doprava. Ne, doleva. Aha, tak jsem blbej. Takhle, když to natočíš, jakože fakt úplně tady tuhle, tak to pojede tak hodně pruce. A když pak ještě rychle přeběhneš tady tyhle a natočíš to úplně stejně jako tamto, tak budeš zatáčet tak mírně. Chápu. No, tak asi se vrhneme do posunu tohohle z toho. No, tak s tím se tady pěkně rozloučíme. Tak. O, ty se strašně pomalu. Tak voru jsme odtáhli. Bude to dlouhá cesta. No, tak co? Jak se těšíš na cestu? Celkem jo. No, jde to. Dobře. Jo, tak, dobře. Tak, a co tam dostaneme? Tak, my jenom počkáme vítr. Tak nic.